Ahoj, vítejte u dalšího pokračování z hry Farming Simulator. Máme tady už asi 8. díl. Já jsem nám odkryl silážní jámu, něco malinko jsem zase prodal, protože v dnešním díle je cíl jasný, vydělat si na nový traktor. Asi vítězí Fendt. Já se tady furt rozhoduju, možná půjdu do těch, ještě fakt nevím, jestli možná oni v té střední kategorii, totiž jsem našel, že vůbec nejsou špatný taky. Tenhle case by se mi líbil. Já hlavně chci silný taky traktor. Silný, protože že jo, ty vlečky mají problém do kopce a tak dále, takže bych radši něco silného zase nechci tam zbytečně silný traktor dávat čelní nakladač, protože čelní nakladač budu používat jenom při převážení v podstatě té bavlny. Jo, takže zase, abych mohl dát dopředu závaží, nemusel to furt měnit. Takže ideálně bych potřeboval tři traktory, jeden slabší, jeden pak tady využívám rady, kterou jsem vlastně dostal. Že bych to měl dávat do tohohle z toho, což je vlastně taky pravda, takže já si tady můžu vlastně nasyslit aspoň něco částí mý úrody. Ono to teda blbě se nakládá, co si budeme nalhávat, ale... Ale jde to. No a můžu to tady buď mít, anebo to prodat potom, až to bude eventuálně v akci, nebo to vzít najednou, to už je pak jedno. Důležitý je, že se nám tamhle dělá další, aby jsme měli na ten traktor, budeme potřebovat ovce, všechno je nakrmený. Stav je furt neměnej v podstatě, 23 teď očekávám hnědejch a... 23 hnědejch a 19 černobílejch. To znamená, že to je taky super, takže já bych na ten traktůrek těch 80, 90 bych si chtěl vyšetřit, no těch 10, když mi bude chybět pár tisíc, tak to dorazím půjčkou, že jo, ještě to už nebude takto, dnešní díl je důležitý. Hlavně naplnit tady to, vyvést nějakou siláž zase. A koupit nějaký pořádný traktor. Tak, tohle já si tady v klidu nandám, to nebudu zatěžovat. Tohle je dobrý nápad, já si tady vyberu trošku ty siláže. Tamhle pak vezmeme řádkovače, já tohle všechno udělám, prodám nějaký penízky. A trošku to zrychlím, udělám to mimo. A vydáme se to pak prodat společně. Ještě teda nabereme jednu žíci. Já tady nechci dělat moc ty skokánky, protože pak když sem jedu s tím senážním vozem, nebo s tím sběračem respektive, tak pak v těch dulíkách se zůstávám a to nechci. Tady se vejde nevím kolik, 12 tun? Moc se tam nevejde. Ale nějaký tisíc to hodí. A ti taky využijeme, protože je tady úplně plonková. Dal jsem za ní 14 tisíc nebo kolik a skoro vůbec ji nevyužíváme. Tak ať to napravíme. Tak, tohle já tady takhle odstavím z lehínka. Podíváme se, co dělá náš vláček, jede sekačka, seká, to je nádhera. Jo, další věc, co jsem ještě chtěl zmínit, zatravnil jsem nám to pole tamhle nahoře. Protože už jsem se na to nemohl dívat, jak mi tam leží ty peníze. Támhle to už fakt prostě nechám zuby nechty, ale máme teda teď dvě obrovské louky. Tady ještě pak vyklidíme dřevo. Za další věc postupně to budeme směřovat na to dřevo, jo, aby jsme měli nějakou tu techniku, protože to i bude další naše volba hned po zvířatech. Takže malinko už bych se připravoval, takže tamhle na tom druhém pole zatím tam je hodně prostor nevyužitej. Když dám mapu, je to vidět za tou 26, je takovej žlábek, výklenek a tam je hodně nevyužitej, hodně nevyužitýho prostoru. On je tam docela teda kopcovitý ten terén, ale je tam pár stromů a je tam taky určitě místo udělat tam nějaký prostor, nějaký lesík do budoucna na to dřevo. Takže takhle, takže tohle já všechno udělám. Dojedu tu si, a ovce tam mají bordelu, dojedu tu si až, dojedu tu jámu, vyklidím to, prodám to, zakryju tu druhou, až ji doplním, seřádkujeme to, dělám nějaký prachy a uvidíme, jak to bude, no.
Zatím to jde pomaličku, ale jde to jistě, to je důležitý. Výborně, tam to jsem odvez, tady ty silážní jámy jsem nám teď narval, trvalo mi to asi hodně dlouho dost, takže tady máme nějakých 100 necelých, 200 necelých, to si myslím, že by nám na nový trak úplně bohatě mohlo stačit. Je akorát 9 hodin večer, takže siláž budeme prodávat ráno, nebo ráno, respektive někdy odpoledne zlý odmečili za světla. Takže tady to bychom měli hotový, já to teď teda slavnostně zakryju, protože teď jsem to tady krásně nalisoval. Necháme to kvasit. Necháme to kvasit, tady teda jsem udělal trošku jako i hůř, no a tady mám jistý řezanky bokem, no ale což tím si poradíme. To znamená, já teď mám asi čas nějakých 18 hodin. Když to nebude stačit, máme ovce, těch máme jako stejné množství, ale budeme mít plný valník vlny. Tak, to tady necháme, já především si dojdu i natankovat, protože jsme na tom docela hodně bídně. A takový ten základ si udělal za těch 18 hodin, poklidím si to tady, naberu vlnu, tím vás nebudu zatěžovat a uvidíme se, až budeme vlastně prodávat tu siláž, aby jsme si vydělali a uvidíme, kolik nám tu teda slavnostně hodí. Krásně to vyšlo, tak 100% máme obojí. Tamhle Voltra už nám čeká, takže my si odkryjeme slavnostně silu. Naše vítězné a začneme to práskat ve velkým. Já bych potřeboval tady s dovolením. Jo. A ještě tím pásáčkem by se to mělo dát nějak odkryt celý. Protože mi to tam vždycky překáží, ale on to možná nepůjde. Zkusím to. Tomare, tady mám ty řezanky a žamba. Zkusíme to z téhle strany. Není co. Občas to je tak hezky, občas to tak blbne. No, teď se mi to povedlo. Ježiši. Tak, připraveno. Můžeme najíždět. Tak, teď musíme opatrně, protože tam jsem se nejednou zasek. To znamená, pěkně. A volně, volně. No, nekličkuj. No. V pohodě, teď tu pravou stranu, počneme bagřík. Tam jsem si udělal ten konec blbě, no takže tady už jsem si to najel. No to chce udělat takový nemoc strmej to sraz a ono to pak jde, než tam člověk nahuntuje, no tak je jasný, že... Tak, teď tam pustíme zase Joshu. Ale opravdu, ta Valtra, nebo minimálně ta Valtra, když má tu zelenou ten klíček, to poškození na knule, tak si snižuje výkon, to mi nikdo nemluví, úplně už to
Protože jak zase jezdila teď ke konci s tím senážním vozem, to prostě je neuvěřitelný, to je úplně diametrální rozdíl, takže na to asi na to má vliv, což by bylo jako fajn, protože by to dávalo smysl a člověk si to musí zřídat, minimálně se tu opravujou častěji než 17, to už teď můžu říct naprostou jistotou. To jsem nechtěl. Tak, my budeme plný tady, tady už to nebudeme nějak řešit. Musíme to ještě přejet, jestli nás to pustí, ale jo, tady je to taky nízký, tady jsem to roztáhl. Jsem to zase zabalil. No jak člověk najde k tý zdi, to je konec, to je konečná. No. Tak, my to teda vezmeme zadem. Naše první várka, jo, já jsem se chtěl ještě pojat na ceny, protože bylo za 168, já doufám, že nám to moc nekleslo. Respektive, že to šlo ještě nahoru, protože to mělo jít nahoru. A 219, 219, bal, co to dá, plnej, 219 je nádhera, to je nádhera. No ale... Opravdu je vidět, že je naložená. Takže to bychom mohli dostat kolik? 7000 možná. No to už by to skákalo, to bylo úplně o ničem. Při horším odvezeme vlnu. Ta teda sice není plná, ale už tam chybí jen dva balíky, takže to je jedno, na ty čekat nemusíme. No a při horším to odskáče ovce, no. Se nedá nic dělat, nadstavy máme. Máme plus 5 těch hnědejch a plus i 5 těch, myslím to, takže to by bylo skoro dalších 10 000, když bychom... Nechtěl bych, ale když by došlo na nejhorší, no, tak bychom je bouchli, no to by se nedalo nic dělat. Tak, nás ale zajímá, kolik dostaneme za tenhle valník. Budou ještě takový 4-5 otoček poctivý, no. To kopečka, je to slabý, je to slabý. Tak. Pojďme si. Toč to. Tak, jsem zvědavý kolik, to jsem teď zvědavý, 216, to je pěkný, nevím, jestli mi, za kolik jsem to prodával předtím, ale vím, že tam bylo 165, než jsem začal dělat, než jsme to začali kvasit. Tak jsem zvědavý, kolik to hodí. Těch 7 by bylo pěkný, to bych měl úplně jistotu, že se na ten traktor dostaneme. Úplně v klidu. A ono to fakt dá těch 7. 21 ne, jsem měl. No teda 7,5. Tak to je nádhera. To je nádhera. Máme tam vozu. Ha! Haleluja. Do budoucna musíme pořídit samozřejmě tu sekačku, ale no, ten traktor, to bude teď alfa omega. Já chci, aby dopředu šel čelní nakladač ideálně, aby tam šla i ta sekačka, no aby tam šlo prostě spousta věcí dopředu. No. Takže uvidíme, no. Ať to nemusím kouskovat furt, protože tou malou sekačkou jako síc mě taky moc neba. Co si budeme povídat.
Výborně, naše poslední várka je hotová. 58 000 přistálo na našem konto, tahle silážní láma je... Jáma je prázdná. Tahle taky. OK. Takže to bychom měli, takže to je super. Takže já to dojdu odvíz, pak ještě dojedem především pro ty ovce, protože přece jenom těch 60 000 není úplně tolik. Takže určitě ještě máme ovce a jdeme konečně na to. Přemýšlím furt, co si pořídit za stroj, ale už tak asi vím, no bude to Fendík, bude to New Holland, tak já to vůbec mám vymyšlený. No, sám ještě nevím, každopádně peněz moc není, ale já teď potřebuji rozhodně dobrý traktor, potřebujeme jako sůl. I kdybych si měl vzít ještě 10-15 tisíc půjčku, to by mě nevytrhlo, tak prostě dobrý traktor, už ho budu mít na furt. Ten už neprodám, tam je to jasn a to ježdění s tou Valtrou, když je přetížená, to je porod. Jako jezdit furt 6-7 km hodně, to je do kopců a těch polí, to ne. Takže určitě uděláme nějaký dobrý nákup, no, ale pořád nevím, no, jako asi nejvíc vede ten Fendt, ale já zase ten New Holland, já nevím, no, já fakt nevím, kdyby člověk měl víc peněz všeho, tak 4 bych si koupil klidně. Já potřebuji hlavně ten nakladač, aby uměl, aby si dopředu si dal sekačku. To jsou tak nějak víceméně moje podmínky, no ale už tímhle jsem si to dost užil. Tak, takže tady to nás vyprskne na nějakých 60 něco tisíc, palety s vlnou nás dorazí na 70, no. Systému se půjčí, si Bůh chtí koupit nějaký aspoň trošku lepší. 70, když prodáme nějaký ovce s bírou za 5, no 80 se dostaneme s bírou ze svých. 10-20 bych si klidně půjčil na ten traktor, to už by se pak dalo. Ta práce dvou traktorů by mi tu neskutečně by to urychlila všechno. 61 tisíc, už za tyhle peníze by se dalo pořídit nějaký rozumnej. Valtra stála myslím 65, ne? Nebo 48? Teď nevím. Zaparkujeme Bergmana. Ježiš, to dostal nějakýho smykara. Zaparkujeme Bergmana. A vezmeme ovce, vlnu, respektive prodáme vlnu a už asi se budeme věnovat tomu obchodu. Více či méně, to je to, na co tady celý to čekáme a co jsem tady kvůli tomu musel x hodin a nocí prosíct a prosedět a prosejít a pro třídit a pro prořádkovat. Tak, takže Bergmana tady odpojím. Ještě máme siláč tam v té vlečce naší nepoužívaný. Tak, Bergmana odpojíme třeba tady, to je víceméně jedno, na farmě to je, plus minus, teď. Zapojíme vlnu, to si se bude muset vzít ale ten smykáč zase, že jo, aj ta. To kurtý je, že jo. Tak, jdu na to, pojď za mnou, bejku. Ať to neprotahujem. A vlastně se mi líbí, jak je také naložená, to já si uděláme pak ještě speciální, koupím ten Fliegl příjezdstroj. A vlnu pak budeme vyvážet aspoň za 20, aby to bylo trošku na tom kontě pak znát. Jsem říkal, že už vyvážet nebudeme, došlo na to, ale nákup traktora si žádá oběti, takže... Já zkusím, když bych ty kurtny odvázal, jestli to tam nějak nepopadá, ale těžko, asi těžko. Těžko, to bych musel hodně nějak zabrzdit nebo prudce tam vyjezt. S tím smykáčem tam se pojedu hodinu. To je další důvod, proč chci, aby to mělo ten nakladáč. Abych mohl normálně sem jet a jenom to odpojit a sundat. A ne s tím smykáčem tam. A ono Elke mi vlastně povolím, ne? Takže ono, když teď sem vjedu do areálu a máčknu L. Tak prostě nic, no, tak se musím dojet se smykáčem. Ale. OK, nejdříve spust motor. No, aspoň budeme mít ještě chvíle napětí, tak teda mě to na to bude stačit lžíce, ne, abych to schodil. Tady je to všechno OK, jo, vlna všechno, tady to si potom zaklidím. To ještě hodíme do jámy. No, takže siláž byla dobrá volba, jako siláž nám hodně helfla a... Tu máme lučiny, pak budeme si, určitě budu chtít koupit nějakou garáž, protože tady ty stroje a tady to všechno leží do tu ladem a já nemám
Nemám to rád, když to takhle je tady ladem skladem, ale už to tu začíná skoro vypadat tak na nějaký farmičce. Ještě pár dodělků a už se nám to tu pomaličku rýsuje. Teď přibude velký bratr do sbírky. 61 tisíc, no, se těším, až se podívám do toho obchodu. Chodíme vlnu. Což se nám zatím nedaří, ale ono to bude. ...65, no morde, že by se to... Nějak hnulo, se říct nedá teda. Jsem tam zase zasek, smykáč. Tak, ještě si dojedu na farmu, abych mohl pro nejhorším prodat ovce. Samozřejmě už traktorem. Tak, to je 67 tisíc. No, tak to asi na ty ovce nějaký dojde. Tak já ještě prodám ovce, který teda uznám za... Pozor, smykáčku. Který uznám za vhodný. Čím se dostaneme teda poctivě na 70-100%. No a zbytek to bude muset prostě dořešit půjčka, no to se nedá nic dělat. Zase nemůžeme si na začátku dovolit nějaký mega velký traktor s pásama, že jo, to je blbost. Ale druhý potřebujeme prostě bezpodmínečně, to je nákup, protože jako v jednom už tohle dělat je otročina. Pomůcky už jsem si koupil, lepší sekačku, lepší obracečku, lepší, nebo spíš řádkovačku. Jo, už máme i dvě silážní jámy, takže progres už máme pěkný, ale... Bohužel... Hol, to není tak velký ještě, ale už se to rozjíždí. 67 tisíc na to konto už se kouká daleko lépe, daleko lépe. Tak, já vlezu k těm lovcím, prodám jenom nadstavy, protože... Nebudu prodávat to, co jsem pracně kupoval a co jsem pracně vydělával. To znamená, tady se koukneme, prodejci zvířat, nějakým prodáme. Kolik máme? Těhle. Já se musím podívat takhle teda, jinak. Tak, 23 hnědých a 19 černobílých, takže tady z toho jenom 3. Potvrdit. A tamhle taky 3, to je nějakých... 73 tisíc, tak jaký prodáme 3 a tím to není líto. To je taky nadstav, takže to je v pohodě. Tak, a jdem na to. 72 tisíc, to znamená, co já potřebuju. Koukám do středních traktorů, hle, tady 98 ten case, ale to je... 125 koní, no to ne, to asi ne. Ještě zůstaneme v těch malejch. Valtru máme za 65 a my bychom potřebovali, ten Fendt je dobrý. 115 koní, kolik má Valtra? 100. 150 litrů nádrž, ten Fenty má větší, jede rychlejc. Takže si na ten traktor se připojí čelní nakladač a ještě dopředu si může něco dát. Takže Fenty je dobrá volba, tady ten si dopředu dá kulový. A tenhle ten maximálně ještě 83. Ale ten má 99 koní, což mi přijde hrozně slaboučký. Ještě jede 40, má ten nádrž na 140, tam platí člověk za jméno, no takže pak dál ještě tady. 102 koní, ten Fendt má 115, no. Tak těch 105, 110, ale tenhle má 110, ale zase dopředu mu nedáme nic. A ten lepší Fendt, ten má 110? Proč je dražší Vario? Čelní nakladač, co? 81 kW 110 koní a tenhle? 85 kW 115 koní. 210 litrů 50, no tak proč je to? 210 litrů a ještě jede mý. Pak je tu silnější Valtra, no to už je jiná káva. Že to už je 121 tisíc, to je prostě, to je mimo naší tu. Ne, takže je to jasný, takže fendík.
Se líbí tato, ale na tu nedám nakladač. To znamená 76 plus, tak co si tam dáme? Nastavení kol. Široký už máme na tamtom, úzký nechci. A zadní dvojitý. Ne, to si necháme standardní. Motor dáme silnější, aby to teda mělo těchto 150 koní, to jde. To jde, to už bude dobrý traktor, to bude dobrý traktor. A to bychom vlastně mohli dát i do těch jiných, že jo? Ne, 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 ten Fendík prostě. Fend je dobrá volba. A upevňovat čelního nakladače, ano. 95 tisíc, takže s nakladačem 100. Takže si musím půjčit, a to je furt dost, no nechtěl jsem tolik, ale... Ale udělám to, no, takže půjčit si. Tak, 102 tisíc. Kolik mám půjčku? 485, půl mega skoro už, no, to je masakr, masakr. Tak, ale... Máme tu slavnostní chvíli, takže počkej, no to teda ne. Ještě teda to stíhnu, abych mohl vlastně upravit. Takže by se mi líbila ještě ta... Tadle, ale zase tam nedám. A nebo tohle. 102 koní, a nádrž, ta nádrž je malá, lidi, tak to ne, počkej, a co ještě? Tenhle druhý Fend vůbec nechápu, a pak je tu ta Valtra, no. A to už je moc, ne, ne, dáme toho Fenda. Standardní pneumatiky, značka kol. Až bychom dali tyhle. Ne, ne, tyhle, nastavení motorů. Samozřejmě je to větší a upevňovat čelního nakladače. Koupit. Ano. A ještě potřebujeme čelní nakladač. Ten koupíme čelní nakladače. John Deere, dáme na Fenda stylku. Koupit. Ano. A dáme mu hned na palety, jo. Tak, tramtrada, slavnostní chvíle je tady. A náš nový vůz, náš nový vůz. A když jsem šel tak daleko. O, je to ten jednoduchý Fendík, ale jo, jo. Posila pro náš vozový park úplně all inclusive, all inclusive. Dobrý, ten má Fendík. Super. Ukaž ten zvouček. No jo, no jo. A má ten silnější motor, takže ten už by neměl mít opravdu nějak moc extra problémy jako s tím. A čelní nakladač, klídu. Jo a závaží, kolik mám peněz? 1300, ještě jsem chtěl závažíčko, jestli se mi podaří závažíčko ještě koupit. Nějaký standardní, hele, 650, mě by se líbilo tady to za 900 asi. A koupím. To stačí, ani jsem se nepodíval, kolik váží, ale to nevadí. Není to úplně to nejmenší, takže... To si myslím, že v klidu. No, a máme. Tak, a máme 419, takže nejvyšší čas zase. A musím z druhé strany. A da. Tak já doufám, že těch 150 koní, že to bude znát, že jsem těch pomalu 10 tisíc nedal navíc jen tak. Doufám. Tak, pustíme závaží. No, je to. Super, takže jo, ale vyzkoušíme si ho v příštím díle, protože v tomhle to bylo až. Ale pěkně, pěkně, dotankováno, všechno máme. Já to zvednu, teď se nic nebereme. Jo, i ta černá stylka, mohl jsem sice dát jinou barvu a takhle pěkný. Takhle je pěkný, takže jo, takže super, já vám děkuji za podporu v této sérii, děkuji, že jste se mnou. Mějte se moc krásně, uvidíme se u dalšího dílu a čau.